Notre hlava. Cože? Cože? OK, takže čauko lidi, já jsem Matýsek a vítám vás tu dalšího videa. Dneska tady máme Fashion Famous a máme tady prostě za úkol udělat prostě něco z toho milího ze sebe, takže to mi jde, já udělám prostě nejvíc z toho milího Matýska, jak nejvíc můžu. Oh, já jsem mu kuky, chci kuky tečko. Jo, sušenka, chci sušenku. A nějaký tepláky bych chtěl. Co to je? Já budu mít chlupatý nohy! Ne, nemůžu mít chlupatý nohy, ale tak já nevím, co si vezmu vůbec. Já absolutně teďka nevím. Mě vůbec jako nic nenapadá. Co bych si jako mohl vzít, abych to měl brát. A já se vezmu tohle modej. A to ne. Já se vezmu tohle tu bílou košili. Je to nějaký ty? Mě to vůbec tomu nesedí, když je to modrá, ale vůbec. Víte co, já zkusím udělat prostě takovýto klasický formální jako věci. Ne, já se vezmu tohle, já se nemůžu vůbec rozhodnout, teď schválně, jestli hrajete tohle tu mini, jak mi to napište do komentářů, jestli se pořád rozhodujete, co si vezmete a co ne. Já se vezmu takhle tohleto. To vypadá jako dobře docela, myslím, že to bude hezky ladit. A nějaký vlásky, já nemám, oni mi ukradli vlasy, já nemám své vlasy, takže potřebuju své vlasy. To je tohleto. Ježiš. Zajímavý. A tak něco jiného bych chtěl třeba. Jestli by to šlo. Asi ne, takhle, já si nechám tohle, to je takový. Nevím, líbí se mi to takhle. Já se to takhle nechám. Ježišmarja, ne, tady nechce být. I když. Olala, Dios mio. A to ne, to si brát nebudem, to ne. Něco lepšího by to chtělo. Každopádně, pokud byste chtěli další Fashion Famous nebo jinou miniu, tak mi to napište do komentářů a co bychom dali pro tenhle ten díl, tak 700 lajků. Já myslím, že bychom to mohli dát, tak pojďte dáme to. Já myslím, že bychom mohli dát a dáme si tady ten výraz, to je prostě úplně. Nebo tohle. Jo, tohle je úplně. No, ne, není to hezký. Ježiš. A co tady máme jako dalšího, tak nějak. Dáme si tohle, to je. Ten výraz, takhle vypadám, když prostě uvidím pizzu nebo zmrzlinu, to je prostě obličej ze života, tohleto. Normálně takhle zřázený oči, to jsem dlouho neměl. A tak co kdybychom zkusili třeba jinačí oblečení? Co kdybychom zkusili jako nějak promíchat, co bychom si vzali a co ne? Mě jako tady napadá docela pár možností. Ježiš, to ne asi. A vezmeme si tohle červený. A co kdybychom si zkusili vzít tohle? Ne, tak to taky ne, tak co tohle? Tohle? Ježiš, takový. To pak, když mám sobí na. Jo, to jsou sobí bačkojky. Tak to nevím, ale jo, tohle, vezmeme si tohle, to je prostě, to je jasná výhra tohle, to neříkejte, že prostě takhle nevyhraju. Prostě takhle mám úplně ideální šanci vyhrát a ještě bych se mohl trošku opálit a možná zajít trošku do fitka, mi to chtělo. Lukáš? Ježiš, to je příšerný. Je to příšerný, odvolávám to. Odvolávám to zpátky. To byl špatný nápad docela. Co je tohleto? Zajímavý, ježiš, to taky nechci. Tak to se zmenuči toho svalnatce. Lukáš, ne, svalnatce nechci. Tady vezmu tohleto, nebo tohleto jsme měli, že jo. Ne. Zpátky k tomuhle. To je úplně ideální asi. Lukáš, trošku se obarvíme. Je, tak jo, stihl jsem to. Já myslím, že takhle vyhráme, to je úplně ideální. Jo, Miami, jo. Sváně lidi, napište mi, kdo by se chtěl podívat do Ameriky, tady do Miami. Já bych tam docela chtěl, takový hezký místo podle mě. Hele, a kdo bude začínat? Máme tady naše skvělé porodce, tak úžasný, nepřišli na hlavu. No, nevadí. Docela zajímavý jméno. Je to takový zajímavý, a mě vadí, jak všichni prostě mají ty křídla a tohle, takže nevím, dám tomu dvě hvězdičky. To jako, nevím. Když taky v komentářích můžete psát, co se vám líbilo a co ne. Docela zajímavý to bude.
Von... Jožeš! Bo! Tak tomu dávám 3 hvězdičky, omylka, nápad se šušenkou, tak kdybych tohle vymyslel, tak a prostě jasně vyhrál to. Neříkejte, že ne. Co, koho máme dalšího? To úplně nevidím, to se mi jako zrovna moc také nelíbilo a zase ty křídla, tak ale to už je lepší než to předtím, tak tomu dáme 3 hvězdy. Já totiž málo kdy dávám 4 nebo 5 hvězdiček. 4 hvězdy nebo 5 hvězd dávám prostě, když to je fakt něco úžasného. No daj, jak se máte, ty tam, dej mi odběr, jo, a dík, a měj se hezky. To bylo docela namáhavý tohleto. Ještě se zatancu, ježišmarja, nechci. Ale kdo pak nám tady na řadu, ježiš! To taky asi, ale tak dám mu hvězdičku. Ne, dám mu 2. To je prostě nejvíc rare tohleto. Tomu říkám úplně odvaha takhle dojít. No, vystoupení. A co pak to tady máme, ha? Nějaký armádní model tady. Hej, nazdar. Nevím, to se mi jako moc nelíbí, tomu dám tak 2 hvězdy. Tomu dám tak 2 hvězdičky. A kdo bude další? Kdo bude schválně další? Aha, tak už se vyhlašuje nový herce a vyhrává. Kdo to vyhrává? Cože? Jako chápu, že to vyhrál ten Cookie, ale proč ten třetí? Proč to vyhrál náč? Co prosím? A já jsem byl čtvrtej! On ten... On měl to 122 bodů a já 15? Cože? Co prosím? Tak to jsem naštvaný tohleto, to se mi nelíbí. Absolutně se mi to ani trochu nelíbí. Ježišmarja, co to tady je? Že tolik výher tady, jo? A to paní deser, já jsem třetí. Já mám 7 výher. Mohl bych doběhnout na to druhé místo a nějak to jako zvládnout. Schválně lidi, mám na vás otázku. Kolik z vás má na tomhle kanále zapnutý zvoneček? Schválně, napište mi to do komentářů, to jsem celkem zvědavý, já si to hezky přečtu. A pokud ne, tak si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám neunikne další úžasný video. A to se vyplatí, Matýsek doporučuje. OK, začínám tady další soutěž a bude to sněžný anděl, jo? Máme si udělat nějakého sněžního anděla, no tak to moment. Tak to mě jako nic moc jako nenapadá teďka. Ale já bych začal u vlasu asi. Začneme u vlasu. Jaký vlasy si vezmeme? Jaký vlasy bude mít náš anděl? Co pak si vezmeme jako anděl? Necháme si bílý vlasy. Necháme si takhle bílý vlasy, ale co je tady? Tady asi není nic jako pro moji kolekci, že ano? Asi ne, no, tak já jsem si asi spletl v oddělení. Nevadí, omlouvám se, pardon. Nevšímejte si mě vůbec. No tady to je pro ty VIPčka, jo, tam já nemůžu. Ježišmarja. Nevadí, já bych tam ani nešel. Co pak tady máme? Co to je? Jo, plášť, jo, tak ten si vezmu, no. Ten si vezmu, a co tohoto? Jo, asasína, že bysme měli, jo, ale to nechci. A vezmeme si křídla, co kde jsme si vzali křídla? Bylo by to moc košer? Ne, to se vůbec nehodí. Ježiš, já jsem to odstranil všechno, to není možný. Dobře, vezmeme si tohle. Nějaký andělský křídlo tady nemáme. Takže to nevadí. Vezmeme si 100% tohleto. Tady není nic moc jako dalšího zajímavého. Takže půjdeme. Půjdeme se podívat tady, vezmeme si ty vlasy naše. Ježiš, to nejsou ony. To jsem si spletl asi trochu. Jo, já si ty vlasy musím odstranit nejdřív, aha. Tak to řeknu. Tak. Takhle jsem to chtěl přesněji. A dal bych si zlatý. Tak,
úplně hezký, žlutoučký vlásky. Tak, nějaký úplně hezký výraz. Ježiš, ne, to není moc hezký. Co si vezmem, co si tam vezmem? Nic mi jako teďka moc nenapadá, jako za obličej. Tak jsme si vzali tohle. Ne, to je takový moc ošitilý. Ale bych si... Já vůbec nevím. Vůbec nevím, co bych si vybral. To je tolik možností, jenže můžete si vybrat pouze jeden obličej, ale jako já nevím, co bych si měl vybrat. Ale vezmeme si tohle. To bude určitě náš výherní prostě outfit tohleto. A teď jdeme na oblečení. No, tak to já bych udělal starou dobrou klasiku, co jsem si vzal minule asi. Jo, ono už to tady není, ono se to změnilo, a sakra, no. Tak abych to hledal. Za mě, že je tady cookie, sušenka, ale to, co jsem měl minule, to už tady není. Pane bože, hele, máme tady ty kalhoty od toho, ty si dáme hezky bílý. A teď nějaký oblečení. Co je, to je něco. Jo, sněhulák. No tak ale je to sněžný anděl, tak jako proč ne? Je to sněhulák, tak jako proč ne? To bude úplně ideální tohle, to si myslím. To bude úplně nejvíc, A bílý vlasy si dáme. Já jsem se rozhodl, že ta žlutá není nic moc. Takže bílý vlasky hezky. Tak, a je možná tu korunu sundám, to se takom jako moc nehodí. Jo, najednou to vypadá trochu líp. Jenom fakt jenom trošičku. A co máme tady? Možná kdybychom si vzali něco, jako, netuším, tohleto kdybychom si vzali, jo, to si vezmeme, to je dobrý. Máme si to, no tady není bílo, jak si to máme od týhle barvy. A myslím, že jsem jako fešák. Mně to vyhovuje tohle, abych si ještě něco třeba vzal, ale už nám utíká čas. Vezmeme si tady mečík. Jo, máme meč. Máme tohle? Jo, máme luk lidi. To vyhráme 100%. To kde jsme? Londýn, jo? Anglie. No, nevím, jestli jako v Londýně to je takhle fialový, nebo růžový spíš. A tak jako uvidíme. Okej, máme tady první účinkující, jo? No to mi nevypadá jako sněžný anděl, jako tomu dávám jednu hvězdičku. Doufám, že já jsem to dobře přeložil, ale myslím, že já jsem to dobře přeložil. Ale tak jednu hvězdičku prostě dám. To je jako o tom žádná. Přes to cesta nevede. Co tady máme dalšího? To se nějak teleportovalo, tomu dávám. Tak dvě hvězdičky. I když, nevím, dvě hvězdy. A kam zmizela zase, to se tady moc dlouho neukázala. Nevadí, ho, co pak to tady máme? Nevím, proč to vypadá jak nějaký děda. Proč to vypadá jak nějaký děda. Tomu dáme tři hvězdy, dáme tomu tři hvězdičky. Protože, nevím, připomíná nám to prostě nějakýho dědulu. A co pak to tady jde? To se mi moc nelíbí, tomu dám dvě hvězdičky. Kdyby tam byly jiný křídla a jiná barva šatů třeba, tak jako... Kdyby tam byly bílý šaty, tak to dá ještě. Ježiš, já jsem na řadě. No nazdar. Já vám tady zamávám hezky, takhle na vás ukážu. Tak, přeji šťastnou výhru. Já doufám, že to vyhrál, mohl bych to vyhrát. Jo, jdu zpátky do backstage. Ale zase, a on je zase tu! Ne, to by, já nebudu hlasovat. Ty to vyhraješ bez tak, nebudu pro tebe hlasovat, nebudu. Ne, prostě ne. Prostě mě si nepřej. Ne, nebudu pro tebe hlasovat, ne. Fuj. Hele, je ještě někdo další? Tak, pojď, ukaž se, kde je? Jo, tamhle se zase sekla. Ale tak to už se mi jako i líbí, takže tomu dávám poprvé 4 hvězdy. Poprvé tomu dávám 4 hvězdy, takže to bude určitě první typu. A nějaký dalmik. Jo, to je jako roztomilý. Já nevím. Dám tomu tak 3 hvězdy. 3 hvězdy tomu dám.
Nemají kluci, tady to mají prostě těžší vyhrát. A, vyhráli. Nebo je ten výherce. Já tam ani nejsem, to není možný. Aspoň, že tam není ten naháč. To by mě jinak asi víc naštvalo, ale tak nevadí. No nic, gratuluju. Já jsem byl šestej? Co prosím, vy jste pro mě hlasovali takhle málo? Víte, kolik jsem se s tím nadřel, kolik jsem do toho dal úsilí a práce. Tady máš špatný publikum je to tady, je špatný publikum. Tak jo, já si myslím, že to pro tohleto video bylo všechno, pokud se vám video líbilo, zavěte dát like, odběr či komentář. A u dalšího videa zatím, ahoj!